vám povíme, jak bude dneska. Já vám povím, jak bude přes den a Pája Frýdu řekne, jak bude v noci. A já jsem Hanka Kolešová. Ano, prosím. Takže Pájo. V noci bude jasno a budou svítit hvězdy. Bude měsíc úplněk. Bude takováhle tma. Bude stupňů 10. Pod nulou, samozřejmě. Foukat vítr nebude skoro vůbec. Takže o své střechy bát nemusíte. A nyní, jak bude přes den. Budou jasně svítit světla. Budou padat chloupy. Bude pršet. 5 centiáků. Chloupy. A to není všechno. Budou blesky. A ty budou 620 metrů vysoké. Doletí. A stupňů bude 620 až 28 až 32,20. A to je asi pro dnešek všechno. Tak nashledanou příště.